Krásný den, vítejte na videoprohlídce rodinného domu v Kamenném Přívoze. Dispozice domu 5+2 je vhodná pro větší rodinu nebo vícegenerační bydlení. Dům se nabízí částečně vybaven a je možné se tak obratem nastěhovat. Dále na zahradě lze nalézt venkovní kryté posezení, skleník nebo bazén. Na pozemku se nachází dvě prostorné dvougaráže pro celkem 4 automobily. A to vše jen půl hodiny od Prahy v krásné oblasti Posázaví. Pokud se vám dům líbí, zavolejte mi a budu se na vás těšit na prohlídce.